Tatínku. Tato. Tati? Jak jsi se sem dostal? Mám svůj klíč, tati. Zapomněl jsi? Neříkej mi takhle. Co je to? Prohledáváš mi věci? Dej mi to. Tati, ta dílna je tvůj život. Jak jsi mohl? Odejdi odsud pryč. Vybudoval jsi svýma rukama. Nesmíš ji prodat. Nedopustím to. Tohle jsi ty, tati. Co ty o tom tak víš? Tohle není moje. Není jen moje. Je i mého syna. Tati. Byl teprve na základce, když jsem mu dal ten klíč. A řekl jsem mu... Ta dílna už je tvoje. Já už stárnu, synu. Přijde den, kdy se mi začnou třást ruce. Budu to před tebou tajit. Ale ty to hned nepoznáš. Už jdi domů, tati. Já to dodělám. Dílnu. Tohle nemůžeš prodat, tati. Je to moje. Klidně jdi domů. Zbytek dodělám já. Emele. Můj malý chlapečko. Už přece nejsem tak malý, tati. Tohle nemůžeš prodat, tati. Je to moje. Klidně jdi domů. Zbytek dodělám já. Emele. Můj malý chlapečko. Už přece nejsem tak malý, tati. To nemůžu. Nemůžu. Já ti nemůžu věřit, synu. Tati? Uvěřím-li, nemůžu u tebe zůstat. Ale o čem to mluvíš, tati? Já se tě zřekl, hochu. Styděl jsem se za tebe. Už je to za námi, zapomeň na to. Nedokázal jsem svému synovi říct, věřím ti, ať všichni táhnou k čertu.
Vždyť to právě říkáš. Jestli ti uvěřím, jestli jsi opravdu Emher. To jsem. Jestli jsi skutečně můj syn. Jestli se vrátil. Vrátil jsem se. Jestli to, co říkáš, je pravda. Ano, je. Tak kde jsi tedy byl, Emhere? Byl jsi pro nás mrtvý. Víš, co znamená pohřbít vlastní dítě? Doufám, že tě to nikdy nepotká. Je to ta největší bolest na světě. Celých 5 předlouhých let jsi měl možnosti utišit jediným slovem. Kde jsi byl, Emhere? Ty jsi toužil po pomstě. Zatímco my tě oplakávali, nemyslel jsi ani na matku? Kolik let života si jí tímhle sebral? A Mert vyrůstal bez tebe. Kde jsi byl? Proč jsi nebyl u toho kluka? Chtěl jsem přijít. Přišel jsi. Ukázal jsi nám tvář. Držel jsi nás za ruce. Připomněl jsi nám Emhera. Ale kde jsi byl ty, Emhere? Chtěl jsem to říct, ale... Ale přednější byla ta pomsta, že? Umíral jsem v nemocnici. Málem jsem nepřežil. Kde jsi byl? Nebyl jsem u tebe, když jsi mě potřeboval, ale... Ale když jsme potřebovali my tebe, tak kde jsi byl ty, Emhere? Stál jsem vždy za vámi, tati. Kde? Nikdy jsem nebyl od vás daleko. Co pak člověk může vlastní rodinu navíc v tak zničeném stavu nechat svému osudu? Jak ti mám teď najednou věřit, synu? Tati. Navzdory tomu, jak jsem se tehdy choval, bych měl vlastnímu synovi hlavně kázat. Udělal si chybu, hochu. Já jsem tě takhle nevychoval. Jak já teď jen mám pro Boha vlastnímu synovi vyčítat, že tady s námi nebyl? Moc si mě zklamal, Emhere. Já teď cítím mnohem větší zklamání než tenkrát, Emhere. Tati, nemluv tak. Tvůj návrat mě bolel mnohem víc než tenkrát tvůj odchod, víš, Emhere? Tati, nemluv tak. Proto nemůžu. Nemůžu. Ty to možná uneseš, ale já už neunesu odmítnout podruhé svého syna. Teď už mi rozumíš, Emhere. Rozumím, tati. Nemůžu ti to věřit. Ty nejsi můj Emhere. Ty nejsi můj syn. Rozumíš tomu? Rozumím. Rozumím, pane Mimtazi. Proč sem ten chlap vůbec chodí? Co pak já vím? Nikdy nevíš, co mají tihle chlapci za lubem. Kámo, proč volal tobě? Proč neposlal Ezela? Nebo tebe? Zelenáči, co pak urazil se snad? Ne, já jsem rád, ale ty jsi nikdy nevyřizoval jeho účty. Není jeho, to je moje záležitost. Krátký proces, jako s kleštěma. S Kenanem bych si neměl o čem povídat. Má víc peněz než já, taky víc aut a lidí. Je chytřejší, ale jednoho nemá víc než já, jednoho ne. Život má jen jeden život. A ten mu vezme. Jak tohle funguje? Navrhuješ nainstalovat výbušninu? Ne, svezu se na kolotoči.
Mluvím snad do vzduchu, máme práci. Říkám ti, kámo, zlikvidujem nejmocnějšího člověka tohohle malého světa. Pojistky jsou tamhle vzadu. Kůň je můj. Kůň je toho, kdo na něm jezdí. Všem jsem to řekl jako nic. A u rodiny mi to nejde. Stokrát tam jdu, stokrát se vracím. Ne, nejde to. Místo, kam Merte dneska šel, je vydavatelství Kenana Birkana. Na tátově smlouvě jsem si všiml loga stavebnictví Birkan. No, těmi nápisy pak řídí náš svět. Ten chlap mi chce vzít moji rodinu. Proč, Čengizi? Proč se namáhá? Je to parchant. Dobře, ale co jim chce? Co je mu do nich? Ezeli? Co je? Tenhle chlap útočil na Ramizovu rodinu, že jo? Ne na něj, ale na jeho rodinu. Kdyby chtěl, vyždímal by z tebe duši. Je to tak na rovinu, ale místo toho... Trápí mou rodinu. Tvou rodinu chce postavit proti tobě. Má ten chlap rodinu, nebo... Mámu, tátu, sourozence, dítě, co já vím. Manželku, někoho prostě. No tak. Nech toho, Čengizi. Počkej tady. Tak. Vstaň, Ezeli, vstaň. Co víš o rodině? Naši mě mají plné zuby, to vím. Vstaň už, nezdržuj. Hele. Musíme začít hlavně přemýšlet. Musíme shromáždit vše, co o něm víme. Cokoliv najdeme. Teď mě poslouchej. Až tu tabuli naplníme, toho chlapa vyřídíme. Mama, táta, sourozenci, co ještě? Co tu vlastně děláš, Čengizi? Jsi tu, abys mi pomohl? Ne, vezu opravit auto. Nebo protože Mert bude psát o tobě. No to už nějak vyřešíme. Už na tom pracuješ. Neplánuješ snad, že mi teď řekneš? Podívej, jak jsme to zvládli. Klape nám to spolu, parťáku. Toho chlapa vyřídíme společně, parťáku. Nemám pravdu? Neřekneš mi, že tě potřebuju? Neřekneš mi, že mi budeš pomáhat, když vyřídím Merta? Ale jak jsi na to přišel? Neřekneš to snad? Čengiz Ataj je zase kamarád. Co? Snaží se, abych mu odpustil. Nebo si Čengiz Ataj chce zase zachránit svůj krk? Může ti být jedno, co chce Čengiz Ataj. Protože jediný člověk, kterého máš, jsem já. Nikdo jiný tu není. Ezeli, kde je Ali? Od rána mu tajně voláš. Vzal to aspoň, co? Kde je strýček Ramis? A co Mimtas? A Ejšan, kde je Ejšan? Ta nevinná ubohá Ejšan, hm? Nikde nikdo. Ty prostě potřebuješ pomoc. Co chci ti, může být volný. Vykašli se na mě. Chceš, abych ti pomohl, nebo ne? Vypadni. Tak Emere, dělej něco. Kvůli rodině si nenašel klid v hrobě. Ty jsi poslední. Dej svou rodinu dohromady, jestli na to máš. Jede nás tam celý zástup? Tady jsem.
Vysvětlení? Vysvětlení je prosté. Kenan Birkan jako každé ráno pojede do své kanceláře. V poledne poobědvá ve stejné restauraci u stejného stolu. Bude kouřit stejný doutník a také rozdá stejná dýška. A potom večer v 8 přijde domů stejně jako obvykle. A co budeme dělat my? Mezitím my dva, bezejmenní lidé, rozevřeme své plachty do neznáma. Doslova plachtit? Plachetnice to popravdě není, ale pojedeme mnohem rychleji, prosím. Já budu řídit. Jo? Co máš ty? Cože? Slušný, ne? Co je tohle? Školní výlet. Co teď, vrátíme se? Budeme muset mířit dost zblízka. Nemáš u sebe něco menšího? Pane Mehmete? Chtěl jsem říct, že jsem tady. Dobře, budu čekat. Naschledanou. Promiňte, dal bych si jednu kávu. S mlékem nebo bez? S mlékem. Prosím. Tak. S kým jste sem dřív chodil, Kenane? Vteřinku. Já s nikým. Ale děte. Tak dobře, žádné lhaní, že? Už 30 let s nikým. Prosím. Nikam. Sedni si, Merte. Chceš scénu před schůzkou? Sedni si. Bez vás. Ezel ti to řekl? Co jste, to vážně nevím. Přátelé nebo nepřátelé? Až to zjistíš, tak mi to prozraď taky. Nehraj si na roztomilýho Džengizi. Přejdi k doprošování. Každý mě má prokouknutého, kámo. Začneme nejdřív se svědomím. Vyprávěj mi o Émerovi. Nemám být jako on. Já jsem si svůj trest odpykal, Merte. A stejně jsem přišel o všechno. Ale tohle by bylo příliš i na mě. Řekni mi o výčitkách svědomí. Vážně toho lituješ? To mi řekni. Přesvědč mě. Lituju. Přísahám, lituju. Ne, moc slabé. Co zbývá?
Ali a Eishan, řekni mi něco o nich. Zrať je, abych tě vynechal. To bys neudělal. Léta jsem byl jako tvůj bratr, tvůj kamarád. Ale už si na to nevzpomínáš. Ne, vzpomínám si. Byl jsi mi bratrem, pravda. Ale to nestačí. Řekni mi něco, Džengizi. Ale ať je to něco, co mě zastraší. Abych na to zapomněl, dělej. Co bych měl říkat? Všechno jsem řekl. Jak bych tě mohl přesvědčit, hm? Co by tě asi tak odradilo? Merte, vyslechni mě, prosím. Prosím, poslyš, pomůžu ti. Usadím se, že tímto článkem se z tebe stane velký novinář, ale úplně všechno prozatím neznáš. Řeknu ti všechno, Eishan a Ali ho tam nech, ale nevynech. Povím ti úplně všechno, co by tě mohlo zajímat. Nastražíme na ně léčku, aby mluvili. Určitě by se ti moc hodilo napsat článek století, hm? Co tomu říkáš? Přemýšlej. Moc děkuju, Džengizi. Dal jsi mi tip na konec příběhu. Chtěl jsi mi ještě něco? Mám totiž schůzku. Žádné dluhy jsem neměl. Už od prvního dne. Dobře, dobře. Má hezkou atmosféru. Zasloužíte si pořádný odpočinek. Všichni mě znají. Někdo chodí hrát karty, někdo do hospody. Když nemám náladu já, postavím se tam za pult. Už budete pokračovat doma. Každý by měl mít zálibu, je to třeba. Po Emerově smrti bylo tohle místo moje útočiště. Tady jsem měl pocit, jako by nikdy neodešel. Všechno je v pořádku, pane Selami. Blahopřeju. Po přepsání majetku kolegové zruší blokaci šeku. Můžeme jít? Já ho tu nikde nevidím, Abby. Ty? Dnes se neukáže ten hajzl. Abby, nesvezeš se na auto. No, jasně, upaluji. No tak, dáme za... Mazej! Do hajzlu. Co se děje? Už jsou tady, Tef. Ale proč mluvíš v množným čísle? Halo? Čím je to tu významné? Počkejte, budu hádat. Tady jste se nejspíš poprvé zamiloval. No, skoro. Byl jsem velmi přelétavý, rád jsem se zamilovával. Poprvé ne, ale naposled jsem se zamiloval tady. A co se s ní stalo? Víte, proč jsem byl s Ramizem? Proč jsem se ho držel? Je to divoch. Je vrah, nebezpečný chlap. Třeba právě proto. To taky. Ale potom, co jsem ho poznal, proč jsem udělal stejnou věc? Proč jsem se stal vrahem? Je to pravda? Proč? Kvůli nejstarší příčině na světě. Abych se líbil své holce. Ramizi! Istanbul 1971. Tak jdeme na to?
začneš ten článek? Chronologicky nebo... Od začátku? Můžu kousek? Jistě, že jo. Začíná to před mnoha lety, kdy se náš hrdina sejde se svým přítelem. Šlo by to? To by šlo. Prohrál v kartách a nic nezaplatil. Záporný hrdina, super, to je dobrý. Vrazí do jednoho kluka, co právě vystoupil z vlaku. Je z východu. Ty, co našeho hrdinu honili, vyžené. Náš hrdina se ho pak drží, stávají se z nich parťáci. Pak spolu vybudují velkou zločineckou říši. Ukáže se, že náš hrdina, než se stal úspěšným podnikatelem, byl členem mafie. Krade, vraždí. Co je tohle? Není tenhle příběh lepší? Nevyvolal by senzaci? Hlavní příběh není snad Kenana Birkana. Děláš největší chybu svého života. Nějaký problém? Ne, pane, všechno je v pořádku. Ale já tohle místo nemůžu prodat. Vždyť jste to tady prodal. Ne, nemůžu. Nepatří mi to tu. A komu? Synovi. Patří to synovi. Mimtazi, váš syn je mrtvý. Můj syn stojí právě za vámi. Co si to dovoluješ? Rychlé vytáčení. Koukám, že se s panem Kajou znáte. Pane Selami, blahopřeju vám. Díky. Vyřiď pánovi, pane Kajo, jestli si bude hrát s mou rodinou. Takže si i já začnu zahrávat s tou jeho. Vypadni. Vypadni. Synku. Vítám tě doma. Mm-hmm.